Krátký, veliký, zrzavý. Trochu plchku vystavíme, trávníček. Ano. Tak. Jarine, hnojím ti trávník. Ta je našeho Erika. To moc netu, tak to nezvalíš. A jo, neroštípneš. Iha. Iha. Čo mi žije, já nevím, já to nevidím. Podím větr, ukažem. Sárku, pojď si k tému. Barevný heavy máme. Ale je to kulaté. Je, je. Další. Ne, hřebík, tam to palicu dajte. Dáme ju, tak sem. Tak, rozdělej bokem trochu. Zade, vyval tam. Míru.